Ahoj, lidé dobří. Tak mi zase přijel nákup. Kola. Kuchyňský ručníky, velký balení. Kávička dva v jednom. No. Máme v záloze, když jede pusa rondem. Už jsme vypotřebovali tyhle ty čínské nudle. Takže zásoba čínských nudlí. Já zase ráda čas od času tyhle hrníčkové polívky. Tak zásoba hrníčkových polívek. Housky. Tak jsem si to schodila. Šunkovej salám. Rajčátka. No a čas od času je potřeba i balgin a febichol. Ten i balgin jsem chtěla 100, dali mi 400, no tak. No, co s tím? No. Ach jo. Takže do té lékárny stejně budu muset jít. Tak. To je dnešní nákup. A zase jako vždy vás vezmu do teplej. A jedem. Kola. Ručníky. Šunkáč. Kávička, jedny polívky, druhý polívky, housky, rajčátka a léky. Tak, to je dnešní nákup. Ahoj!